Alois Václav Čikl se narodil 13. ledna roku 1900 ve Slavětíně nedaleko Litovle v rodině malorolníka Josefa Čikla a jeho manželky Aloizie Rozené Kvapilové. Po absolvování měšťanské školy studoval na reálném gymnáziu v Litovli, kde v roce 1921 maturoval. Do roku 1923 absolvoval teologické kurzy pořádané diecézní radou Církve Československé Husické v Olomouci. 26. června 1922 její biskup Gorast v chudobině vysvětil na kněze. V církvi Československé Husické působil jako pomocný duchovní v Olomouci a zatímní duchovní a učitel náboženství v Tovačově. Ve zlomovém roce 1924, když církve Československé Husické odešla většina stoupenců Gorazdova pravoslavného směru, rezignoval na farářské místo v Tovačově a službu v církvi Československé Husické k 15. září opustil. V říjnu téhož roku vstoupil do služeb České náboženské obce Pravoslavné v Praze, v jejíž olmoucké expozituře byl ustanoven pomocným duchovním. Dne 3. února 1925 uzavřel snětek s Marií rozenou Klišovou, v březnu 1925 již s novým duchovním jménem Václav, které přijal při rukopoložení, nastoupil do Přerovské církevní obce, kde sloužil až do roku 1937. Počátkem roku 1938 odešel do Prahy, kde byl farním schromážděním jednomyslně zvolen na uprázněné místo duchovního správce po zesnulém otci Kauerovi. Společně s kaplanem doktorem Vladimírem Petřkem a dvěma pomocnými duchovními spravoval nejen pražskou církevní obec, ale i její střediska. V chrámu svatých Cyrila a Metodě v letech 1938 až 1941 s otcem Petřkem pokřtil desítky pronásledovaných židů. Po úspěšné realizaci vojenské operace Antropoid, při které byl odstraněn zastupující říjský protektor Reinhard Heydrich, se podílil na ukrývání a podpoře sedmi československých parašutistů. V ranních hodinách 18. června 1942 byl zatčen prošel více než dvouměsíčním vyšetřováním, jež doprovázela útočná kampaň v tisku. Ve čtvrtek 3. září 1942 byl společně s kaplanem Vladimírem Petřkem, předsedou sboru starších Janem Sonevendem a vladykou Gorazdem staným soudem v Praze odsouzen k trestu smrti. Otec Čikl byl popraven 4. září 1942 ve 14 hodin na střelnici v Praze Kobylisích. O popravě otce Čikla nemohl být nikdo z nejbližších příbuzných vyrozuměn, nebo jeho manželka se v té době nacházela rovněž ve vyšetřovací vazbě. Stihli stejný osud jako většinu nejbližších podporovatelů vojenské operace Antropoid. Přes malou pevnost v Terezíně byla deportována do koncentračního tábora Mauthausen, kde byla 24. října 1942 ve 12 hodin 54 minut popravena. Cery Olga a Tatiana byly umístěny na pražské generálce, a posléze s ostatními dětmi z rodin popravených převezeny do internačního tábora ve Svatobořicích u Kijova. Osvobození se dočkali v plané nad Lužnicí, kde pobývali od 16. dubna 1945. V roce 1945 byl Alois Václav Čikl z pověření prezidenta republiky vyznamenán in memoriam Československým válečným křížem 1939.